tomto videu se mě mý dva kamarádi pokusí zabít dřív, než zabiju Ender Draka. Ovšem tentokrát to bude trochu jiné. Všichni máme na sobě elitry. Podaří se mi přežít a zabít Ender Draka? Toto video je plné těsných momentů. Pokud se vám video bude líbit, zvažte zmáčknutí tlačítka like a odběr. Zabere to 3 sekundy a kdykoliv jej můžete dát pryč. Pokud nechcete vidět udělat manhunt v reálném světě, tak musíme získat 50 000 odběratelů. Tak jo, v moment, kdy si nasadím elitru, tak začínáme. Ale Fáťo, my když ho pinkneme tady dolů, tak my za ním můžeme hezky letět, tady plachtit dole, takže to je dobrý. Tak nic, on si vybral nic mě. Vydrifty, a už jsem se strašně rozsekal. No, já jsem taky. No, kůň, já Fáťo, já jsem úplně tam nezaplaval do ty džuzy, tak jak no, já tady budu se sežerat asi 15 ryb, jo. Blížím z kucimu. On plave vodou. Ono to je strašně divný, jak se ti občas... Oh, tu potom jsem ty les? Já ti to zruším prostě. On tě přeletěl, Fáťo, totálně. No, taky jsem se všiml. Vem ty glouberies, když tak. Jejda. Kuňa! Jo, pracuji na to. Kámo, ta voda je nějaká strašně divná, tam jsou díry v ní. Ne! Už mě zahodil strašně. Čau! Jde taky, Fáťo. Oh, no, počkej. Já jsem od... Ne, mě spadl blok. Kuňa. On nám odebral tu vodu a mě padal zem. Já to těžím moc, Tymko, ale já nejsem moc na tom šťastně s hápkama. Já jsem se těžím na začátku hrozně rozsekal. Já bych taky na tom mohl být líp, ale tam jsou možná ty glouberísky, pokud je všechny nevzal z kůce. Já jsem mu jednu... No, nejsou. O, můj bože, to bylo kámo, já nevím, co se tam stalo moc, ale vyšlo to asi. Jo, on to je strašný struggle, kámo, za tebou běhat tou elitrou, protože prostě občas jdeš do té animace té elitry a... Jo. No tam je nejhorší elitra ve vodě. Když jsi v tom letacím modu, tak nemůžeš plavat. Jo, teďka jsem taky přemýšlel, co prostě, jestli jsem dostal křeč. Jestli jsem prostě po jídle šel do vody, tak jsem dostal křeč. Let's go, kámo, to je huge actually, že mám prostor. Skuci, kdybych si tím měl zeptat, kde jsi dostal ven, řekl bys mi to upřímně, nebo bys mi lhal? Našel jsem. Řekl bych ti pravdu, bylo to tou vodou, ale já už tam není. Já bych si přišel napravit HPčka. No to jako já taky asi, ale nevím úplně jak to provést, takže zatím zaskucím. Našel jsem. Tak zprásky. Ale na sekeru. To jsme se nedomluvili. Počkej, no, zbraň, já přistávám na strom a jdu si to stěžit, abych to nechal zbraně. To je plán. To udělej. Co si vůbec nedomluvil, že zkusí bude mít sekeru? Já jsem na něj prostě tak jako velice agresivně letěl a ty si najednou začal panikařit, tak jsem to prostě stočil. Rozmyslel jsi to velmi rychle, jo? Jako zjistil jsem, že to nikam nevede. Já jsem tě varoval velmi hlasitě pro jistotu. Jako? Tymko, ale víš, co tohle znamená? Víš, mně došlo, že vlastně tohle je manhunt přesně pro tebe. Jo? Proč? No, protože tě nemůže zabít gravitace. Aj, no může, to v minulým manhuntu... No, pamatujeme si 20 000 sekund. No, 20 000 sekund, vole, říká opak. A já bych potřeboval něco tady sežrat, kdyby tě to jako neuráželo, Tymko, ale... Já si přeješu, že zakousnu tu včelu. Jako můžeš to zkusit, já nevím, jak to padne, ale... No mezi tím bys mohl tu udělat, pec. Toto mi psal někdo pod minulé video, že nedělám, tak... Shoutout člověk, který mi to napsal. Jako co, že jsme dva v tom videu? Ne, tady, to je jedno, Tymko, to bylo mezi mnou a divákama. Tymko, dal jsem tam iron, budeme mít to na shieldy. Kámo, jestli tady stala... Nehoda. Já jsem zkusil crafting recept, který neměl šanci v životě vyjít a byla to hliněná lopata. Jo. Hliněná lopata z jungle. Ale... No, sníme. Ok. Paťa, abych vylezl tady tenhle kopeček a šel klíčet skucovi díky tomu, této výhodě výškové. Moc jsem ti nerozuměl, abych se přiznal, ale nějak to dáme dohromady. Tady je iron. Jako, cítil jsem tam, že se snažil předat nějakou zprávu, ale ta zpráva nebyla předána. Nedošla, jo? Když vylezeme na kopec, tak s těma našima elitrama můžeme... Já jsem našel skuci, jo. Já taky právě, no. Dokonce jej celkem jako naklepal. Kránu jsem mu smoker.
Co? Pojď sem. O, ty taky umíš letat, ale já to zapomněl úplně. O můj bože. Kurňa, Fáťo, já jsem... Milimetr mi chyběl, abych ho trefil. Já s tou elitrou jako neumím tak dobře, jak bych chtěl, no, ale au. Já jsem si rozbil nos tady o nějakou hlínu. Špinavou. Já bych potřeboval si umět sundat tu elitru na keybind, ale to dokud nebudu mít chestplay, tak nedokážu, to mě strašně štve. Protože já tady, když teď skáču na po kopci s tou elitrou, tak mě to furt dosáhlo tý animace a je to extrémně otravný. Je právě, no. Já to tady stopčám. To je zombie, kde poskuci mu. A taky oh, skeleton. Můj bože. Nej, zpomáhaj nám všichni opky. Ne, ty jde po mě ten skeleton, kůně, vole, nech tě bejt. Au, mě ublížil strašně moc. On mě boostnul, on mi pomáhá. Akorát mě málem zabil u toho. Já si říct, že jsou elitru připe... No, jako syrový. Tady je armadillo. Furt si něco kraftil. Uou, to má raketky! Zbláznil. Yeah. Tak musíme sežrat toho creepera tady. To bych chtělo, no, a my ale nemáme shuriken, ne, podle mě. No tak to někde nabereme, podle mě ten gunpowder je ten větší problém vždycky. Jo, to asi jo, no. Shuriken najdeš wherever. No a taky to papání bych chtěl nějak jako vyřešit. No já mám smokery a syrový jídlo, tak já jdu smažit. Já něco vidím, Timko. Timko, pamatuješ si, jak jsi ptal, co budeme dělat s těma dvěma ironama? No. Já jsem na to přišel. Tak? To je šusté, co? Ale já nemám ty dva irony, takže já to nezrealizuju. Já to už tu, ale možná mě sežere pavouk po cestě. Pomoc! Já to vidím a to vypadá, že jsi jako komisí. Já nemám sprint! Jsi až takhle špatně na tom s tím jídlo. Jo. Trpím. Jo, ale tam jich je víc někde. Já jsem je viděl z dálky. No. Ale tam je jako takový to, jak je tam ten spawner u toho. Já se dokouknu, jestli tam nenajdu nějakou čestku. Já už jsem právě našel, ale bylo tam jako nic moc. Tak. Máš tady ten sugarcane, ale gunpowder, Páťo? Jeden. Ježiš, já jsem našel pepíky. Oh, pepíci. Malý pepík. Což a jsi? Pepík bez masa. Au. Aha. Je mi ubližováno, au! Jsem nemocnej. Jsem nemocnej. Dobře, Týmko. Už nejsem nemocnej, už je to dobrý. Tak jo, Fáťo, nevím jak ty, ale já letím. Mám všechno, jsem potřeboval. Já se sežem tak nějaký lítoše a letím taky. Mám jako aspoň všechno, co jsem potřeboval ke štěstí v životě. Taky, Páťo, jsem našel mega skucího. Au, ale zase strašně... Ne? Ne, on mi strašně uletěl. O, můj bože! Ne, já jsem nestíhl. Jo, já vidím, já vidím. Jít. Já jsem explodoval. Ne, já jsem to nestihl poklikat prostě do těch fajn. Ty jsi mi řekl, že uletěl a já jsem čekal tady. Viděl jsi z toho? No já jsem za ním spadl do díry a on vyletěl jako do vzduchu. Jo, já jsem ho našel. O můj bože, už pryč. Kamu, já nechci tu být v té vodě, nechci tu být v té vodě. My máme lítat a ne krtčit. Ty jsi nějak nepochopil podstatu, skuci. Ačo, já ti věřím, to zvládneš. No to není jako nějaký fight teďka, že by tady my prostě jenom krtčíme, protože skrci se mě bojí. No takhle, no, tak musíš krčit líp než skrci. No to já se bojím, že já... Že já nejsem takový. Expertíze. No. Tady ještě žere husk k tomu, no tak to mi... Nedělá radost. Tak to kousni na zpátek. Tohle funguje. Yes! No! Ne, Fáťo! Ale já jsem ještě odletěl, já jsem slyšel zvuk ty fireworky, ale prostě... Ale ne, skuci ho, máš kousat, haska. Oh, můj bože. No, to bylo. Já jsem říkal, že já jsem nestihl jako vzít ty raketky a vyletět taky, no, nahoru. To už by bylo krátké video. No, já jsem tam byl hrozně nešťastný, protože já jsem se kopal. A když jsem vykopal blok nad sebou, tak se na mě začal sypat písek a když jsem chtěl jít zpátky, tak tam byly tři haskové, co říkali, ne, dneska nejdeč. A já štěstí jsme nepřišli toho jako o tolik. Vzhledem k tomu, že je chuť začátek ještě jenom hry. To
otravný. Ježiš, v tom biomu se blbě sbírá ten stone, protože no já, terakuta, kámo. No já rád jako měl stone, ale nemám. Víš, a to je takový jako depresivní, když na tím člověk tak zamyslí. Já tady zase pohrozit těm včelám, co tady jsou vždycky na tom spawnu. Tak jo, vysvětlím to. To mě vadí. Fuuu. Já tady zkusím vybrat nějaký sugarcane, pokud ho naleznu. Tak dobrý plán. Já bych chtěl koně. Fakt jo? Já totiž chci kůže. Já Páťo Megaskuci si udělal portál. Do pekla přímo. What? Stojí tady a kouká se na mě a běží na mě, on mi chce ublížit, tváť, ale pomoc. Tymko, jsi si jistý, wow, že byl chytrý se takhle prozradit? No, možná, že ne. Wow. O můj bože. Kámo, to je jak ty španělské nálety, když máš toho bíka a červenou záležitost. Au, kulia, to jsi mi ublížilo. Pojď se, Tymko. Ne, au. Sakra. Tymko. Já jsem neměl červenou pásku. Neměl jsem. A taky jsem zapomněl, jak se, co tam říkají Španělé za slovo, to taky byl kámen úrazu. To oni říkají? Ole. Kámen úrazu? Ne, to jsem já právě neviděl. Ale španělsky samozřejmě, že jo? El kámen úrazu. El kámeno surazo. Ale to znamená, že to bude někde village, že jo? A jo? Jo, to znamená? No, když máš pillager taverku, tak to znamená, že je někde village, v blízkosti. Tak já už, ty vole, našel jsem armadillo z cute. Ten zahodím, ne? Já už trackuju mega skutýho portál, Location, a on má nějaký advancement, který nevím, co znamená, jestli to přečtu. Ty, že hodíš po piglinovi zlata, on řekne, tyjo, to. Ty vole, zlata. Že on tam jako tradí perly, jo, nebo tam něco. Jako já nevím, co tradí, ale můžu ti říct, že tradí s piglinama. Tady se jako strašně blbě těží nějaký irony, tak mám ho já i zatím obtěžovat a ty budeš nám jako hánět víc a víc věcí, Páťo. Nebo jak asi teoreticky můžu, ale to budu úplně šťastný. Já jsem tady jako letěl docela dlouho, ale doletěl jsem k vesnici. Nevím, jestli to je ta správná, ale mám vesnici. No ale co tady vlastně, ono je vlastně docela na nic mi došlo. Zabiju Iron Golema. Čau, Tymko. Počítá se mega skuci taky jako Iron Golem? Bum! Jako možná drpne nějaký Iron. Já tady dělám nálety normálně, prostě airstrikey, jak za druhé světové na skuciho. Jo, on se zadělal do Netherracku. On má kušu. Já jsem ho praštil. Mám taky. Nice, já ne. Tak to jste dva lidi, co mají kušu. Jste někam jako zakoupal a já nevím tak kam. Tak Tymko, ale ty kušu, já za blízku, co jo. Ale on je za, on je totálně outplaydl, počkej vole. Co to byla skuca? kam letěl? Já jsem nelhal, když jsem říkal, že tam bylo fakt strašně hodně sugarcane všude kolem tvého portálu. Pořádku, já vím o tom. Jo? Natěžil si to, jo? Au, bylo ublíženo na zdraví. Čau. O můj bože! Podle mě tě trefil, podle advancementu. Netrefil, já jsem to bloknul shieldem, ale on mi podle nedal ani hejde. Ty vole, dostal strašně dobrý crit. What? Pojď sem, skuco! Kuňa, ne, já bych strašně rád trefil tu lávu, to by byla z moje smrt. Čau, gáste! Kámo, je střílej po mně! Ne, sorry! Zabijo! Ne, skuci. Kámo, co se tady děje? Mě střílí ti gásti a po skucím taky střílí gásti, ne? Tady je strašně hodně gástu, oni nás totálně jako bombardujou, to je cool. To je cool? Jo? To není moc cool. Jo, tady je fortka! Bum! Kuňa, já jsem tě netrafil. Oh! What? Oh, můj bože! Cože, ty jsi to přežil? Ok, tak pojď sem. Já jsem tě netrafil strašně. Nestřílejte po mně, Blazeové, vole, co se vám proved. Au! Bylo mi ublíženo, na zdraví.
kůň, tam, tady je Wither Skeleton, tam je Blaze. Našel jsem smithing templáte. Někdo tady dostal hit. A já jsem to nebyl. A teď jsem to třeba byl já. Tak se jako k tomu přiznám otevřeně normálně. Jak jsi na tom, Fáťo? Já tady budu potřebovat tvůj support možná. Máš jo. Čau, skuce. Mám co? Nějaký jablíčka? Červený? Nemám, neznám, co to je, ale škoda. Mám nějaký. Nice. Já jsem zamával Skucovi přes okno a šel dál. Tak jo, Skuco, kde pak jsi? Jo, já vím moc dobře, kde pak jsi, protože po tobě střílí úplně všechno, co v téhle fotce existuje. Kamo. By the way, Fáče, budu potřebovat od tebe supply raketek, protože já jich nemám tolik. Už já jsem jo, ona je zero noc, takže, nebo jakože já nemám sugarcane a papíru a tak, ale jsem nechal nějakou část raketek před portálem, abych, kdybych umřel, tak abych o ně nepřišel všechny. Jo, takže říkáš, že o tom teď jsou. Jau, jsem musel ty vole, to byl dobrý hit, pojď sem. Ne, já bych radši nechodil. Oh, to... Uvažoval jsi nad tím, že bych nechodil za tebou, co? Někdy? Teď jo. Jo, dobře. No, Fáťo, by the way, tohle je ten moment, kdy mi došly ty raketky, takže tě needuju tady. Jo, no já už tam pracuju na tom, abych tam byl. Okej. Okay. Dokud nemám mnoho armoru, tak ono to není tak dobrý, ten meč. Protože já mu to furt musím breaknout ten shield a... Jako to už je lepší mu dát ten crit tou sekerou. Mám by the way Netherwarty a Blazerody, to jako teoreticky bychom si mohli udělat potky takovým tempem. Kam šel v kuci? Tam. To je dobrá otázka. Co jsi mi tady postavil zeď? Ha! Zbuž ho, Tymku, já už jsem... Už... Yes! Kurňa! Jo, tak. Let's go! Zemřel jsem, jeho zeď fungovala líp, než jsem čekal, že bude fungovat. Já už jsem ale čel, jako... Víš to? No to by to strašně trvalo, Fáťo. Jo, ale já jsem sbíral věci, abychom tam na ní nenabíhali nahatý, Tymko. Tak jo, skuci. Teď jsem tady já. Fakt, co tam děláš? O můj bože. Skuci, já tě jdu popravit. Možná ne, protože to navigovat se tady je taky náročný pro mě. Počkej. Tak. Mě to vede sem někam. Pojď sem, yes! Můj bože! Jujky. Kámo, to bych byl... Jesus. Já jsem doslova pod skucího položil postel, akorát se mi nestihl odpálit. To je škoda. Kámo, tak to tam bylo... Teď jsme jít spolu, Fáťo, už nějak. Co je ono? Fáťo, creeper. No, tak to je super, no. Tady máme. No, tak tohle si vycraftím, ty prd a ořech. Jo, ještě dřevo ti hodím. Okay. Jo, to bych si nějaký vzal. Hala. Děkuju. Ucit měl nějak jako nešťastně. Nešťastné zkušení. Bylo spíš tak jako otravné, protože jsem podojoval všechno na světě a poslední fireball, který jsem neviděl, mě trefil. Aha. To je unlucky. Měl si být prostě lepší. Okej, okay, tak jo. Pojď! Tak jdeme, Tymko. Mhm. Jdeme zabíjet. Yes, jdem vraždit. Tomu necháme jen tak zdarma prostě, že zabil Fatlaxe a teď si tam jako může lootit, já nevím, jak se to představuje vůbec. I Tymka zabil, jenom bych chtěl připomenout. Tak to jako je ještě odpustitelný, si myslím, ale to, že zabil Fatlaxe, to vůbec. Jo, tak. Byl někde tady, mě... Ne, to seš ty, ty zrovna. No, ten kompas jako ukazuje, že je někde tady, ale já nevím, kde. Tudy rovně, Fáťa, bych řekl. Tamhle dole letěl, myslím teda. Ne, to je Fatlax.
Tracking megaskuci z portal location, on nám vzal náš portál, Fáťo, který teda postavil on, ale to je jedno, já jsem si ho přivlastnil, tak jako hezky jsi to vystihl. Jej, a on ho zase zalil lávou. No. No. Jak se jako zachováme v takové situaci, Fáťo, co je jako teď ten, co je teď to řešení tady? Nice, to je jeden. Na to je druhý, pojď! Let's go! Skuci, já bych ti chtěl říct, že už s tebou nikdy nic netočím. Let's go! Správně, ještě jednou, prosím. Symfony. Děkuji, děkuji. To je taková blbost, to je tohle co zalévání toho portálu, ach jo. Zmlátím ten kaktus špinavý. Jako jen tak zalitý portál ještě v pohodě, ale zalitý portál, jako do kterého ti přímo naleje tu lávu, tak s tím už nic neuděláš, no. No, no jako i s tím, jako i s tím samotným zalitým portálem, já nevím, jako co moc, co se dělá. A tak to, jako z toho se dostaneš, to není tak těžký, jo, ale... A ti řeknu úplně jednoduchý counter na zalitý portál. No jo. Víš, on to asi není úplně counter, jakože já můžu dělat counter na ten counter, ale většina to fungují enderperly. Ale když bych za jo. tu lávu dal bloky, tak se akorát mímneš. No fungujou reálně enderperly na to, protože když v tom hodíš enderperly, tak ona se pojde do nedru a ty se... Ty když vylezeš na kraj, tak ne. Já jsem jednou takto dělal trepku v Manhuntu. A to už je hrozně dávno. To byl myslím první 1v3 Manhunt, kde já jsem udělal portál, který byl v Ocean Templu. Takže ti Hunci dostali Mining Fatigue a byli v zadělaném portálu uprostřed Ocean Templu a neboli se s tam dostat. Hello. No ale s tím, že šel zpátky, on už si pojel Stronghold hledat, no? Myslíš, že už na to má do čeho? No jako nevím, jako asi na to, aby ho našel, tak jo, nevím, jestli na to, aby vyplnil portál. Tak já jdu asi za... Jestli si nazbíráš nějaký iron, já nám nazbírám nějaký gunpowder a tak. No i také, co se spawnují creepři, takže jako já sbírám i iron i gunpowder jako najednou. No, dobrý den. Co mě těší, je, že by třeba skuci už mohl nemít elytrum, co už, jakože by jí mohl mít rozbitou. Jo, tak tohle byl možný. No, ale mohlo by. Neurazilo. Nechte můj papír. Tak to je ve Strongholdu, štuci. Je, protože a podle advancementu to nešlo poznat. A jo. Jo, já jsem nedal pozor na čas. Já jsem se nekoukal. Genuinely jsem ten chat úplně ignoroval a jediný, co mi napomohlo, je, že jsi řekl, že až tam silverfishky. Jakože vůbec se nedával pozor na ten chat. Pak se lidi diví, jak je můžou vycházet věci, když tady je prostě šašek Fatlax. Přiš. Patěňák, já už mám natěženo celkem dost. Ou, měli bychom si mát. No ale on už jde do konce. Jo, tak pojď za mnou, Paťo. Mám věci a jdem na něj. To je zábava. Já se dneska velice bavím, zkus. Já už jsem v deep slateu, kde to půdně je. O, já, what? Já jsem spadl, kámo, přímo do toho portálu. What the hell? Já jsem se kopal pod, jak je první pravě do Minecraftu, nikdy nekopej pod sebe. Já jsem ho porušil, nespadl jsem do lávy, ale do end portálu. Kámo. Jupi. Tak, kde je skuci? Jako já jsem si v té vylitě neštěstí se koupal, takže jako já nevím, jestli ty taky... To já jsem neudělal. Jsem určitě nějaký mnoho příkrum páčen, že já ten mám nějaký upudlený kamenej. Já mám měl jenom nebo jenom. Jo, já jsem propadl taky, no. Super. Ah. Kamo, ale já jsem udělal nějaký cheat totální. Tak, ale já jsem hrozný frajer. Pak? No já jsem propadl tak rychle, že jsem ani nedostal ten, ani ice pie. Tady je mega zkus, já mu jdu ublížit na zdraví. Jo, já se sekám. Jo, tak
ty, ale kdyby ty hitboxy v té elitře nebyly úplně hrozně na nic, tak by dostali 50 tisíc damage. Paťo, ještě mi se myslím, protože jsem tě skoro praštil. Tady mi krystal, já se ho bojím trošku. O, můj ne, zkus kam letit. Zpátky! Jo, to. Půjďa, kde je? Tady to je strašně... Oni, jak ten end, nebo ten void prostě má takovou tu barvu divnou, špinavou, tak tady se strašně blbě orientuje, já nevím kam, kde je pevnina, asi tím já vůbec nevím, co je blízko a co je daleko, jak prostě tady nejsou žádný body. Já z toho mám trošku jako závratě, se přiznám. No a teda hitoval, já si zapínám hitboxy, kam, mě to je jedno. Ach jo. Seš, to je Timko, a navíc vy máte pro mě stejný equip, ty a zkusy, já jsem se rozesmatenej. Je to možný, jo. What? Kamu, ne, oh, no, no. Se... Jo, on padá letaním. Jo. Kamu, já ani nevidím pevný, no ujíždíš, já letím strašně rychle. Dám na něj. Paťo, je dole. Yep. Ne, mě jsi šrál na pedlu, tobě. A jo? Jsi mrtvej? O můj bože. To se nechoď k tomu drakovi. Já já letím! Ty vole, mě ten drak vymrštil do vesmíru, plus minus. Jo, mám ho! Nice, hezky, let's go. Hezky, Timko, cože? Let's go. Já si to tady nabejtil ti, že ten drak vymrštil dopryč, ale já měl litru a naletěl jsem zpátky na něj, let's go. Nice.